Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 13, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte, kolik utratili žáci za posílání SMS, když víme, že za jednu SMS museli jejich rodiče zaplatit 3 koruny. Tak podíváme se první sloupeček počet zaslaných SMS, druhý sloupeček výpočet ve třetím je celkem korun. Tak první řáde, Jirka poslal čtyři SMS. Většinou to říkáme čtyři SMSky. Tak jo, jedna SMSka je za tři koruny. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, takže to sečteme. 3 plus 3 je 6 plus 3 9 plus 3 12. Takže celkem 12 korun rodiče Jirky zaplatili za jeho 4 SMSky. Tak Pepa poslal 2 SMSky. Jedna SMSka za 3 koruny, druhá také za 3 koruny. 3 plus 3 rovná se 6 celkem 6 korun. Pepovi rodiče za Pepovi dvě SMSky zaplatili 6 korun. Ještě zkusíme tady Anetu. Aneta poslala 5 SMS zpráv, takže jedna za tři koruny, druhá, třetí, čtvrtá, čtvrtá, pátá, kolik je to? 3, 6, 9, 12, 15. 15, ale v posledním čeho? 15 korun. A netiny. Rodiče zaplatili za její, její pět sms 15 korun. Teresku, udělejte sami, ale já se na to tady takhle koukám a říkám si, že jsem někdy viděl takové jednodušší příklady, ne takové dlouhé. Když jsem čtyři krát přičetl trojku, tak to je 12, že jo? Tady jsem dva krát přičetl trojku, to je 6. Tady jsem pět krát přičetl trojku a to je 15 ale teď nevím, jestli jsem vám něco neřekl moc brzo. Jestli se na mě někdo nebude zlobit. Když tak to na mě neřekněte. No, A můžete si to pamatovat.